Oni tě neodnesou. A když to dobrýho, pojď. Podívat, pojď. Pojď. Pojď podívat. No jo. Pojď, říkej bábčku. Dominik, pojď. To je to dobrýho. Vyhlásili válku kvůli systému stanovišť, kde můžou parkovat jen vyvolené taxi společnosti. Jezdí ovšem kilometr za 28 korun. Hezky. Ahoj. Vystíráme, jak to je dobrýho. Řekneš nám básničku? Ano? Třeba náměstkyni primátora. To musíme nějak vytáhnout. Tak, a řekneš nám nějakou básničku? Můžete si nastoupit další lidovou Řekni básničku. Jedno jejich auto porouchalo. Co děláš? To básničku. Pojď, řekni básničku. Neboj. Dostaneš to dobrýho, pojď. Ještě před nimi primátor. Dívej, podívej. Možná samým Neboj se. a s doprovodem policie. Řekni básničku, řekni. Řekni. A proč neřekneš?